Vítám dnes ve studiu promotéra Clash of the Stars Tomáše Linlesio. Ahoj Tomáši. Ahoj Ondro, děkuji za pozvání a zdravím diváky. Jen pár dnů po posledním turnaji, po turnaji číslo 6. A jak jsem viděl, tak vy jste zmiňovali vlastně snad všichni promotéři a lidé okolo Clashy, že to byl asi zatím doposud nejlepší turnaj. Čím si tohle zasloužil, takové označení? Tak, asi rekordní zájem o ten turnaj. Viděli jsme to na číslech na sociálních sítích, viděli jsme to na číslech v rámci Google Trendu, to jsou takové analytické nástroje, a taky nakonec na číslech pay-per-view. Takže se to číselně povedlo, ale i obsahově. Ten gala večer byl skvělý, tam se lidi bavili extrémním způsobem, zápasy byly různé, byly tam bodové bitvy, byly tam rychlé ukončení, submise dokonce, nečekané knockouty, myslím, že to probereme možná postupně nějak, takže krásná noc, my jsme si to užili i jako organizátoři, i jako diváci. A byl tam teda taky ta v uvozovkách rychlá bitka tvoje s psychopatem Alešem Bejrem. Psychopat je přezdívka, ale výstěžná. Já už jsem se ptal tebe i jeho, ale přesto se zeptám tedy, nečekal jsi vůbec, že to dopadne až takhle? Ne, samozřejmě, že ne. On tam měl domluvený rozhovor s Soukupem. My jsme se snažili o ten zápas, mysleli jsme si, že v tom studiu třeba dojde k něčemu, co napomůže ten zápas nakonec domluvit, ale jakmile jsem slyšel lesíčku, a hala, už jsem cítil to napětí, jak roste a očekávání, že bych tam měl přijít, a samozřejmě jsem to cítil já, takže nenechám tam na sebe pokřikovat, aniž bych na to nějak reagoval. Tak jsem za ním přišel a měli jsme takovou tu výměnu názoru, která tady probíhá za náma, a nakonec mě podle praštil, a tak co jiného od něho čekat. No ale mimochodem, jak vás napadlo, že zrovna on a Soukup? To vzniklo, zdá se mi, u pana Soukupa, ano, na Barrandově během natáčení. On tam byl jako host v jednom z jeho pořadů a měli tam takovou vyostřenou výměnu názoru, dokonce se tam nějak chytli i za oblečení, nějak se poškubali. Takže tam vznikla myšlenka, že bychom je mohli dát, že by to byl zápas, který tak jako nikdo moc nečeká. Nedává třeba ani úplně smysl, ale byl by zajímavý. Prostě oba dva mají velkou sledovanost a pan Soukup by si rád osvěžil ty dovednosti boxerské, které má. Tak takhle ta myšlenka vznikla. Ano, on je, co se týká bilance, asi nejúspěšnější český boxer, ale teď jde o to, jak tu bilanci získal. Nicméně tento zápas, když jste dojednávali Soukup, no, zeptat se na to, na jakou částku přistoupil nebo tak, to nelze, nebo uveřejňujete, ale byl by to nějaký drahý zápas? No, poměrně ano, ale nejsou, aspoň z toho, jak to cítím já, finance ta primární motivace pana Soukupa. On si to chce vyzkoušet, myslím si, že má v sobě pořád toho chlapa, který chce ukázat, že je prostě frajer. Okolnosti tomu tak nějak nasvědčují nebo napomáhají možná k tomu egu trošku. Takže tam si myslím, že je ta motivace plus samozřejmě taky pozornost a nějaké to světlo. To je jasné. No, každopádně tedy dopadlo to nakonec tak, že byla přestřelka mezi vámi. Ty jsi poměrně potom vybůlal a řekl jsi takový ostrý výrok. Zopakuj to ty, jasně. Ne, já už to ani nechci opakovat. Ano, byly tam sprostá slova, já jsem neudržel nervy na úzdě, i když málo kdy se nechám vykolejit, málo kdy se nechám něčím nebo někým rozhodit, tak tam jsem to neustál, respektive jsem prostě vypustil ty emoce tak, jak jsem je cítil, aniž bych přemýšlel nad tím, co říkám. Mrzí mě to, neměl jsem takhle jednat, ale na druhou stranu, kdy jindy bych měl i já mít právo, taky jsem jenom člověk, takhle vypěnit, než potom, co mi napálí někdo do obličeje. No, já doufám, že nebude vadit, když to zmíním, ale já jsem pak tedy, když jsem šel přeparkovat auto, potkal Aleše Bejra. Tam už byl tedy sklidněný, už opadlo to naštvání a asi pomohla ochranka, která ho rychle sklumila. A já jsem se ho ptal ze zvědavosti, jestli opravdu to nečekal. A on říkal,
to rozhodně ne. A ptal jsem se ho, proč to udělal. On říkal, že chce jako uspíšit, aby ten zápas byl dřív, než chcete vy. Ano, ano. My na ten zápas nespěcháme, víme, že ten zápas bude lidí zajímat vždycky a chceme ho udělat ve správný moment, ve správné hale. O2 aréně, ideálně. Ale Aleš na to spěchá, on, jeho narrativ nějaký nebo jeho argumentace je, že už prostě má své roky, že už zápasy dál nechce, že už nechce trénovat. Takže asi takové byly ty jeho pohnutky a to, jakým způsobem reagoval. I když myslím si, že roli hrálo i to, že já jsem tam cítil jsem, že tahám za silnější, za delší konec toho lana. Já jsem argumentoval lépe, hala povzbuzovala mě, fandila mi, reagovala na moje prostě argumenty nebo hlášky a on se cítil možná ukřivděný a jediný způsob, jaký mohl zareagovat, bylo, že mě takhle, jak jsem říkal, už podle napadl. Mm-hmm. No, zareagoval si pak slovně tak, jak jsi zareagoval. Mimochodem, ty jsi říkal, že až ho potkáš příště, tak ho z první napálíš. A stane se tak, že kdyby ho potkal někde na ulici, že se na něj vrhneš? Dívej, i u mě už ty emoce opadly samozřejmě. Já jsem pořád sportovec, já nejsem rváč venku. Doufám, že ho venku nikdy nepotkám. Pokud ano a ta situace bude jako nějaká klidná, nebo bude, nebude tam vyřvávat a nebude on ofenzivně nějak ke mně vystupovat, tak ho nejspíš nenapálím venku, ale pokud se bude potkávat někde na tiskovkách a bude si dál otvírat tu pusu prostě způsobem, jakým si otvíral, protože ty jeho narážky rasistické kolikrát neuráží jenom mě, uráží spousty tisíc jiných lidí, tak tam za to přijde odplata ve formě pravé ruky přesně na bradu, nebo na nos klidně, proč ne? No, ty jsi tam použil výraz potom, který zase by si mohla brát osobně jiná menšina. Ano. A podobný výraz si pak použil Vašek Mikulášek, k němu se pak dostaneme. Můžu to zopakovat, nebo to vypípáme? To tvoje nebo je? Ano, to moje. Můžeš. Já jsem mu řekl, až tě příště potkám, tak tě z jedničky napálím, buzerante. Ale abych to uvedl na pravou míru, to, já to slovo používám dlouhodobě, můžete se to podívat i na stardownu s Mavarem před 3 let, kdy jsem mu to řekl taky, ale nemyslím to nijak, já nepodezřívám ani jednou z nich, že jsou homosexuálové a klidně ať jsou, to je mi to jedno, ale ten můj kontext nebo ten můj význam toho slova je jiný. Měl jsem použít třeba slovo zmrde, to by bylo asi lepší. Děkujeme, že jsi nám tady dal takovou přelídku dobrých slov, ale no nicméně třeba Vašek Mikulášek tam použil výraz, který jaksi jasnější v tomhletom směru, na koho je mířený a použilo tak. Neuvažujete trošku o tom, že přece jenom v dnešní hyperkorektní době by se vám to nemuselo do budoucna vyplatit? Čím budete větší, tím víc lidé bude jako... Rozumím. Já neznám kontext toho, v jakém to řekl a kam to mířil. Ani jsem to reálně nezaznamenal, neslyšel během gala večera, až tady si mi to řekl. Takže ano, samozřejmě hlavně Vašek, ale i my bychom měli dávat pozor na to, co se tam říká. Ne vždycky to je možné uhlídat, ale tak ano, vím, kam míříš, nechceme nikoho urážet. Myslím si, že ani to nepadá jako na kleš jako takový. Spíš to jde za tím člověkem, který ten výrok řekne. A na tom turnaji byl i Karlo Svémula jakožto trenér. Zrovna když Mikulášek tam tohle řekl, tak řekl, kdybych tohle řekl já, tak tě lidi jako upálí. A no tak jenom dávám, že čím je člověk jako víš, tak pak si musí dávat pozor na ano, a projevy. Proto mě mrzí, že já jsem takhle reagoval, já už jsem v pozici právě, kdy je na mě velká pozornost, obrovská a snažím se chovat hezky. Já jsem během celé té debaty s ním nepoužil jediné sprosté slovo, já jsem se snažil s ním mluvit neslušně, ale prostě kulantně nějak aspoň, ale tam už mi to nedalo prostě. Odplít jsem mu řekl, co si o něm myslím. Zaznamenal si reakci potom Ondřeje Novotného, promotéra OKTAGONu, na tohleto, že myslím, že řekl, že když se stýkáš s debily, tak se jim pak nakonec stává? Ano, zaznamenal, zamrzelo mě to, necítím se jako debil, nemyslím si, že jsem debil, vím, že nejsem debil, 3x, pojďme to zopakovat ještě jednou, ale tak já se nestýkám jenom se zápasníkama, já se stýkám se spoustou lidí, takže věřím, že naopak jakoby v rámci toho kleše jako člověk rostu, poznávám sám sebe, svoje dovednosti, učím se různé věci, učím se od spousty lidí
ať už třeba chytřejších, nebo dejme tomu i hloupějších ode mě, proč ne, od každého se můžu něco naučit, takže nesouhlasím s tím výrokem a mrzelo mi to od Ondry. No a teď tady přejdu k Vašku Mikuláškovi. Přeci jenom vy jste oznámili jako svou novou posilu. Zvažovali jste to dlouho, vzhledem k tomu, i za jakých okolností byl odejít z OKTAGONu? Ani ne, já s Vaškem se znám dlouho, my jsme kamarádi, my pocházíme ze stejného kraje, de facto ze stejného města v podstatě. A mám k němu citovou vazbu, je to můj kamarád. Není to andílek, prostě to víme, ale je to sportovec, myslím si, že pozornost přitáhne, že bude dobrou akvizici v řadách Clash of the Stars. Okolnosti, ten poslední incident, který se stal na gala večeru KSV nebo RFA, ani teď nevím, bylo OKTAGONu možná? To bylo OKTAGON. Tak to podle mě byla taková poslední kapka, jako no, třešnička v tom, těch různých kauzách a takových situacích. No a zeptám se jinak, je ti jedno, že napadl nebo udeřil trenéra v zákulisí? Upřímně, jako jo, je mi to jedno. Neudělal bych to, myslím, doufám, že toho Vašek taky lituje, že takhle by se chovat neměl, ale na druhou stranu asi měl v sobě nějaké emoce, měl v sobě nějaký hněv nebo nějakou zášť nebo něco. Zdá se mi, že tam byly nějaké... Snad sobě neměl nic jiného. No, jasně. Nepěkné výroky od strany Kuby Millera směrem asi k Mikuláškovi. To je právě otázka. Já jsem komunikoval s nimi oběma, jistou dobu mi Vašek říkal, že jak si má tendenci se omluvit. On někde to obhajoval, to své jednání, že Kuba Miller měl něco mít i proti jeho rodině nebo mamince. Aha. A tak. A to Kuba Miller docela razantně jako říká, že to rozhodně neměl. A rozhodně nikde nic nepsal o jeho rodině nebo tak. Já tu kauzu nesleduju. Takže ale jenom, jak říkám, na druhou stranu, i kdyby, tak vezměme si, že kdyby jsme se tady měli všichni mlátit podle toho, jak co někdo kde napíše, tak asi... Ano, souhlasím. Jak říkám, doufám, že toho Vašek lituje. Kdyby se omluvil, tak udělá jedině dobře. Samozřejmě, já za to budu rád. Ale na druhou stranu ho tam jako nějak nezbyl, nějak zvlášť. Pokud vím, tak mu tam měl dát údajně facku. Což jako za mě někdy je řešení prostě problému, jako napálit někoho loktem je úplně něco jiného, než dát někomu facku. Je tak, to něco jiného, když jsi zápasník a ten druhý nezápasí, taky, když taky třeba není dlouhodobě v tréninku, zatímco útočník ano. A právě proto si myslím, že jako na tohle se musí hledět jinak. Když je někdo zápasník, měl by vědět, jaké jsou jeho schopnosti a šetřit si je do boje. Souhlasím. Jak říkám, doufám, že to Vašek lituje a pokud se omluví, tak udělá jedině dobře. Představ si, že by to udělal znovu, ale u vás. No, tak to už je zase něco jiného. Teď už nějakou zodpovědnost nebo už je spojený s náma, takže samozřejmě tady to je třeba řešit, ale pojďme na každou situaci koukat v nějakém kontextu, v nějakých souvislostech a nedělat nějaké co by kdyby. A dostal od vás nějaké představy, jak se trošku chovat. Nový zápasník, jaké u vás dostane nějaké základní pokyny? Dostane pokyny, kolik storíček má přidávat, kolik obsahu v tréninku. Ne, to si na srandu, ale mimo jiné také, ve smlouvě to je. Ale ne, žádné kázání nebo instrukce od nás nedostal a ti lidi ani nedostávají. Většinou, když víme, že tam hrozí fakt nějaké, když máme už třeba domluvený zápas a je tam velká pravděpodobnost toho, že se budou prát nebo že by to nemuseli ustát ty situace, tak tam je ochranka, ti lidi se nepotkávají většinou ani v zákulisí nikde na tiskovce. Je ochranka velmi blízko, tak aby když tam dojde ke kontaktu, tak aby je okamžitě rozdělila a aby i diváci dostali to, co mají rádi, aby tam emoce byly, ale aby se nikomu nic nestalo. A myslím, že během 6 gala večeru to tak funguje, nikomu se na tiskovce nic nestalo. Ano, Carlos Benda měl tady takový malý kat, škrábanec. To byla nešťastná situace, Žalok se omluvil, Carlos to přijal a nic se vážného nestalo. No, když zmiňujeme teda tyhle dva, tak já vím, že tě to opravdu hodně překvapilo ten průběh zápasu.
Žraloka a Rendis. Snad všechny, tebe to muselo taky překvapit. No. A to hlavně ten konec prostě, ten výsledek. Mě překvapoval celý zápas, protože jsem stejně ano. jako ty nikdy neviděl nikoho tak dlouho utíkat. Ano, protože to bylo neskutečné. Ještě by mě zajímalo, díky čemu je někdo podle tebe populárnější než ten jeho soupeř. A vlastně na kleši je to vždycky výrazné, že to publikum se většinou přikloní fakt na stranu jednoho. Tentokrát jsem si to asi nejvíc všiml při zápasu Kobry s Huem. Tak čím to je vlastně, že tedy Kobra si tak získal lidi? Tak zrovna od tohoto zápasu si myslím, že to Kobra hrál víc na tu pozitivní notu, že byl vtipnější, že do Hua se trefoval tak, že se lidi smáli, že byl, neurážel nikoho jiného než prostě svého soupeře, Huhua. Zatímco Huhu se do toho opřel v té pozdější fázi toho proma na biforu a na tiskovce druhé a na vážení třeba víc agresivně. Bylo tam hodně fyzického napadání, bylo tam hodně agrese, takových agresivních výrazů, z prostých slov z obou stran, ale u Huhua trošku jako silnějších, takových ostřejších. Urážel ho kvůli národnosti, on mu tam nadával do čoboláka, což je taky nepěkný výraz pro Slováky, že? Takže tím pádem si proti sobě poštval snad celé Slovensko a myslím si velkou část i Čechů. Češi se Slováky mají dobré vztahy, takže a spoustu Čechů tam má rodiny a muselo se jich to dotknout taky. Takže pourážel de facto miliony lidí najednou a v té hale to bylo znát, ale spíš si myslím, že ta hala by fandila, nebo obecně obecenstvo by fandilo Kobrovi i bez toho čoboláka, i bez toho napadání. On je prostě tak vtipný a tak zajímavý, že lidi baví a že mu drželi palce. No ale jako převážně si opravdu vystačí s tou jednou hláškou. Čistá fantazie. Čistá fantazie. To se chytlo neskutečně jako fakt. Neskutečně, dokonce nedávno, aniž by to asi věděla, to použila prezidentka Čaputová, kde to kolovalo, protože použila stejný výraz. Ale takže když to vemu ještě z jiné strany, to znamená, že přece jenom to vaše publikum dokáže ocenit, když někdo byť třeba uráží nebo to, ale je vtipný. Není to vyloženě jenom nějak jako prvoplánová agresivita, ale dokáže tam dát něco navíc. Ano, ano. Tam v té hale je krásné to, že troufám si říct, že většinu té haly zajímá většina zápasu. Že spoustu z těch lidí sledují ty bifory, ty tiskovky, ten náš obsah na sítích, ty náš YouTube. Takže oni mají k těm zápasům prostě nějaký kontext, nějaký příběh, nějaké emoce a vždycky si vyberou. Prostě to srdíčko neošálíš, ono fandí vždycky jenom jednomu. Takže ta hala v každém zápase má někoho, komu fandí, nebo naopak třeba někdy komu přeje prohru. Takže tam se nestává to, že by byl zápas, ve kterém bys ty lidi neznal, nebo by tě to nezajímalo, nebavilo, takže proto ta hala dává tu zpětnou vazbu a tu energii tak velkou, tak silnou. Příkladem toho je, myslím si, i postava, teď nevím křesním, jak se jmenuje, ale vím, že příjmení Měsíček, jinak tedy Pavel Snakes. Pavel Měsíček alias Snakes. Ten prostě, ano, předvádíš vždycky něco extra, vyskotrmelec na stole a podobně. Vypadá, že koukám, jestli bych to zvládl tady. Zkoušej to. vrátím se k tomu, jenomže lidi tedy ocení to, když je někdo takový jako záměrně vtipný i. Záměrně vtipný. On ví, že asi jako ano. Dělá legraci. Že ano, ví, samozřejmě, on je showman, on si to užívá, tu pozornost. A ano, divák a kamera pozná, když tomu dáváš něco, nejenom to fyzično, to napadání prostě a čistou agresi takovou, ale dáš tomu nějaký třeba hlubší, možná špatné slovo, ale něco fakt od srdíčka, něco vtipného, něco, co by neudělal nikdo jiný nebo neřekl nikdo jiný. No. Víš co, každý se může chytit a začít se škubat prostě, to není jako těžké, ale být vtipný, reagovat na to, co se děje u stolu v rámci debaty nebo
kouknu na toho soupeře, popřemýšlet, co by bylo vtipné mu říct, tak to je to, co lidi ocení a to je to, co pak vidíme v té hale prostě a ta podpora, kterou cítíme u některých těch bojovníků. Pak musím říct, že a možná jsem jenom špatně poslouchal, sledoval, ale zdálo se mi, že na předešlých turnajích bylo z publika cítit víc v některých případech nenávisti. Mm. Že to se mi zdálo, že teď trošku zmizelo, že opravdu lidi spíš fandí, přejou někomu, než aby nadávali nebo byli nějak agresivní vůči. Souhlasím, taky jsem to cítil a sedí mi to víc osobně, užívám si to, ale to vždycky záleží, jak se to promo vyvíjí, jak jsou ty zápasy postavené. Prostě v zápase, ve kterém je tady až veselý, těžko, jakoby, samozřejmě lidi fandí tomu soupeři, i když s Mavarem tam to bylo takové, oba dva jsou takový spíš bad boyové, záporáci. Tam to bylo tak asi nejsilnější možná, ten pocit. Ale záleží, kdo tam prostě zápasí. No. Někteří si tu image staví záměrně na tom, že jsou prostě negativní. V UFC je to například Colby Covington, že jo, ten má, jako já mu fandím, jako sportovci. A začínám, trošku jsem otočil, začal jsem fandit i tomu trash talku, protože jsem viděl spoustu potom zákulisních videí a to vlastně třeba i rozhovoru s ním a on to dělá záměrně. On je prostě businessman, on byl vlastně na pokraji vyhazovu z UFC, že jo, a začal dělat trash talk, začal si hrát až na McGregora de facto po Americku, chytlo se to a je tam teďka největší hvězdou, že jo. A to, že doposavat, nebo tam se nezměnilo moc jakoby v té sportovní náplni toho, co on dělal, on byl vždycky dobrý fighter, ale dal tomu něco navíc. A tak asi, takže takhle, no, tam vidím jakoby ten rozdíl, že záleží, kdo tam fajtí, jak je ta karta sestavená, teďka byla víc do pozitivna, než třeba na 500, dejme tomu. A kdo podle tebe nejvíc naplnil takový to, že udělal to promo a opravdu jako vyšrouboval zájem o ten svůj souboj? Tak asi bych vypíchnul i Snakese samozřejmě, ten B4, na kterém jsi vlastně byl osobně, který tě trošku pobouřil, ale tak nejsi cílovka, dejme tomu. Tak ale Snakes udělal dobrou práci, Dolary Plzňákovou udělal dobrou práci, Kudlanka, protože já jsem věděl, že on je vtipný. Já jsem viděl video na Instagramu nebo na Facebooku, kde vyzval Carlose Bendu a hned my jsme si to s kámošem pouštěli xkrát a dělali jsme takové to s těma cubama prostě a smáli jsme se tomu. A pak, když jsem se s ním potkal osobně, tak on tam přišel s rodinou, s dcerama, se synem a s manželkou a Tomáši, pojď za mnou. A od první prostě minut hrozně jako energický, vtipný člověk. Ale když přišel pak na tiskovku úvodní v tom žlutém obleku kung fu mistra prostě, tak to jsem já koukal, to jsem nečekal. Nevěděl jsem, v čem přijde oblečený, já myslel, že přijde v saku, ale on přišel takhle a začal tam dělat právě to svoje kung fu, tak to absolutně zbouralo internet, úplně jako ovládl spoustu lidí, nebo dostal spoustu lidí na svou stranu. Rytmus to byl třeba nadšený. Rytmus, ano, oni si volali s rytmusem, psali si prostě a pro Dolaryho to byl cigánský sen prostě, jak se říká, že? To bylo pro ně krásné a užíval si to celé. Takže třeba tihleti dva, ale celkově jsem spokojený s tím, jak většina z bojovníků pracovala na promu, jak se snažili dávat divákům nahlédno do příprav, na biforech se snažili, nikdo tam neodpovídal nějak stroze, dokonce Filip Grznár si chtěl povídat, odpovídal, vtipkoval, takže už to ti lidi pochopili, je to hlavně prostě pro ně, že jo, oni se prodávají, oni jako tam mají prostor se prodat a divákům ukázat, co jsou zač vlastně a jak si třeba věří v zápase. Takže to lidi pochopili a to promo dopadlo dobře a tudíž byl i výsledek nakonec teda dobrý. Mm-hmm. Při tomhle tom, když se vezmeme zrovna tedy, jak on se Dolary Plzňáko, alias Kudlanka, tak ale jsem si zase všimnul jedné věci, že některých lidí se dotklo to, jak napodoboval, že umí čínsky. Mm-hmm. Protože samozřejmě některé té renády berou jako zesměšňování jejich jazyka docela vážně. A viděl jsem právě tady reakce některých překladatelů, že takhle zesměšňovat ještě Čínu. Jenom, ano, je to legrace, ale jenom říkám, či budete větší, tak vlastně můžete mít dopad takovýho. Ano, chápu, taky jsem to zaznamenal, ale necítil jsem to tak. Jasně, kdyby to bylo ve stylu, že vyloženě chce, kdyby byl u stolu s nějakým Číňanem, dejme tomu, a dělal si takhle z něho srandu,
tak by se mi to nelíbilo. Já sám jsem jakoby, si to zažil v životě, že si lidi ze mě dělali srandu, že jsem Vietnamec a takhle do mě dňubali, rypali, ale právě proto si myslím, že já mám právo se k tomu vyjádřit a že můj názor má nějakou váhu, protože já jsem si tím prošel sám a každý člověk, který má 5 a 5 pohromadě, musí pochopit, že to je legrace, že si dělal srandu, že neutočil jakoby na Číňany nebo na čínštinu, ale dělal si prostě legraci a show. On tam tvrdil, že jeho mistr Han se dožil 130 let a že žil v Tibetu a trénoval v Shaolinu, což jsou úplně dvě jiné místa prostě, nebo dvě jiné kultury dokonce, že? Takže každý člověk, který prostě má nějaký trošku nadhled a dokáže brát svět s nadhledem prostě, tak musel pochopit, že to je legrace a že nechtěl někoho urazit. Hmm. No, jenom říkám, vlastně čím budete větší, tak tím můžete takhle bohužel narážet. Své zkušenosti bohaté s tím má třeba Carlos Webola, jehož některé výroky pak hodně se vracely. Zmíním ještě poslední věc na závěr, protože by mě to jenom zajímalo. Tvůj tatínek je tedy Vietnamec, dlouho žijící tady v Česku. A české občanství už? Tak, maminka je Polka. Ano. Jak oni vlastně vnímají Clash? A byli už někdy na turnaji? Maminka byla, myslím si dvakrát dokonce, hrozně si to užívala. Asi pro ní takový vrchol, že potkala Agátu Hanichovou v cateringu, v VIPčku, říkala, Agátka, je tak super, jsme si povídali. Takže ta si to užila, vždycky je dojata, až taková má slzy v očích, když mi tam vidí, že jo, a pak se fotíme v té kleci a ona kouká na tu show, prostě je to pro ní tak obrovské všechno. Pro mě už je to, se stává rutina prostě, že jo, ale pro ní je to velká věc a moc si to užívá. Taťka ještě na Clashi nebyl, myslím si, že půjde až, když se Clash dostane do Ostravy. Taťka bydlí v Havířově, on to má půl hodiny cesty, takže... Nemá rád dlouhé cesty. Nemá rád dlouhé cesty, on má novou, oni jsou od sebe, rodiče, má novou manželku, má malé děti, takže je s nima doma, ale proto se snažím ten Clash dostat do Ostravy, abych taťku donutil na ten gala večer dorazit. Tak už víme, kvůli čemu to je to... Taky jsou ty pohnutky. No ale co na to říká, když mu třeba pouštíš mu někdy něco z toho? Pouštím, nebo on, jako já mu nemusím nic pouštět, on to sleduje všechno sám, ano. Ho to baví. Před prvním gala večerem, myslím si, že úplně nerozuměl tomu konceptu, nebo co tam bude, jakoby náplnit toho všeho. Myslím si, že čekal profesionální bojovníky a napřed jakoby mi říkal, že ty vole, on to neumí, a jakože proč tam je, ale pochopil to velmi brzo a baví ho to, sází na to, na fortuně pořád něco prostě kliká. Takže tak? Ano, on jako dlouhodobě sází taťka, jako ne velké částky, on to hraje pro radost, ale pamatuju si od malička, že jsme s taťkou na fortunu jezdili a vypisovali mu ty papírky kolikrát, dávali to do toho kinka. A takže taťka to má rád a je to taky pro něho taková, myslím si, že je možná trošku pyšný, že právě na tu fortunu, kam on jezdí a s Vietnamcema to hrájí prostě ve velkém, tak teďka jeho syn spolupracuje s Fortunou a produkt jeho syna je kurzově vypsaný na Fortuně, tak je to taky nějaký úspěch. Ty jsi nám tady nasázel poměrně dost Fortuny, snad to nebude vadit, ale zmíním ještě jednu věc, kterou praskla tvoje přítelkyně na Instagramu. Víš, o co se jedná, vybaví se ti. Nejsem. A kdy? Myslím, že jsem to viděl snad i dneska na Instagramu. Aha. Tady to sice vidět není, ale někdy si posíláte takové gesto. Jo, tohleto, aha, srdíčko. Jo, tak samozřejmě já jsem čekal, že to někdo zaregistruje, že to někdo vyfotí, natočí, že to uvidí, tak tam jsou tisíce lidí. Ale tak proč ne, já Dominicku miluju, jsme zamilovaní, a to je naše známení takové, takže ona mi to poslala zpátky a hned jsem se cítil líp. Takže... Kolik stihnete srdíček během turnaje? Hodně, hodně. Já jsem od komentátorského stanoviště poslal srdíčka, na mi zpátky taky hodně. No právě, že bych řekl, že je tam poměrně hodně jako práce a tak. A že mně tedy každý váš turnaj přijde jako neskutečný běh. Jakože vlastně to jde všechno hrozně rychle. Jde to rychle, ano. Tu zápas po zápase někdy velmi rychlý, ale vlastně nemáte tam nějaký prostor extra. A když náhodou... Teď jste udělali prostoj a teď se mi vybavil ještě jedno téma, který musím zmínit. Byl najednou prostoj, lidi začali chodit na záchody a prosvačinu a to. Udělali chybu, protože v tu chvíli tam nastoupili budoucí sumo bojovníci. Sumo.
Zase, jak budete dbát na to, aby to přece jenom opravdu sumo bylo? Já si teď, omlouvám se, nespomínám na jméno toho českého sumisty úspěšného. Pavel Bojar byl nejúspěšnější. Bojar, pana Bojara myslím. Ten nás napadl a stále o tom přemýšlíme, nebo chceme to udělat, ale ještě jsme to neudělali, oslovit ho, jestli by nám neudělal trénink nějaký. Já Pavla znám a právě on tím, jak se dostal vysoko a ctí Japonsko a tak, tak tam jako riskujete to, že trošku by to mohlo vyznít jako zesměšňování suma. Tak právě proto to chceme udělat s někým, kdo tomu rozumí, kdo tomu dá řád, kdo nám přesně řekne, jaké jsou ty tradice kolem toho, postupy, pravidla samozřejmě, a kdo udělá bojovníkům trénink. A pojďme to pojmout tak, pojďme lidem ukázat to právě sumo. Samozřejmě, ti oba dva bojovníci nejsou trénovaní 10 let, 20 let, celý život. No ale hlavně asi tam neuděláte přesně podmínky, že byste tam rozsypali písek udupaný, to asi. Tak to asi úplně ne, ale budeme se snažit udělat co nejlépe. A i to bojiště je jiné samozřejmě, ale chceme právě třeba s panem Bojarem nebo s někým jiným, kdo je na to aspoň nějakým způsobem edukovaný a umí znát ty postupy a ten kontext, tak se radit, poradit se, tak ať to má nějaký řád a ať divákům ukážeme opravdu sumo a ne prostě přetlačování dvou obezních lidí. Zkusím se zeptat Pavla alias Vznešené hory, ale no, myslím si, že uvidíme, zkusíme to. Dobře, už si v těch vlastně vyjádřených různých říkal, že turnaj další bude dřív, než si lidi myslí. Já nevím, co si myslí, ale si říká. Ta pauza... Než by čekali, možná ano. Takže to myslím si, že ano, že to sedí. A že, jo, ty pauzy jsme teď měli trošku, neže delší, byly stejné jako loni, ale budou kratší ty pauzy. Mhm. A tedy kolik turnajů ročně? To už jsem si... Příští rok bychom rádi udělali 4. 4 gala večery. A kolik z toho bude v O2 Areně? Tak příští rok ještě asi žádný. Opravdu ještě? Opravdu. Jako máme tam nějaké možnosti, přemýšlíme o nich, ale zdá se, že spíš uděláme tour po republice a pak bude zakončena v O2 Areně. Mhm. Octagon hodně zvažuje teď fotbalový stadion. Je něco takového, že byste taky třeba... Ne, to ještě to ne. Octagon je dál samozřejmě o x let prostě práce a těch postupů a těch týmů a toho všeho, co má za sebou. Takže my tam teprve míříme. Pokud to někdy dokážeme, tak budeme jedině rádi, ale zatím to na programu v nějaké ani středně dobé vizi není. Dobře. Já ti moc děkuji, že jsi přišel. Přeju dál, aby se nic vážného tam nestalo, byť je to někdy velká divočina, tak aby nedošlo k nějakému zranění nebo tak. Ať se vám daří. Děkuji, Ondro, a děkuji divákům za sledování a za podporu Clash of the Stars.